Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, tady je Brundajs, takže Xertáta. A dneska pro změnu nemám ani žádný video, kdybych někoho hanil nebo kdybych někoho chválil. I když i v tomto videu se najde teammate, který jsem musel pochválit, který mi hodně pomohl, ale je to spíš bitva jenom zajímavá výsledkem, dokonce si myslím, že ani ne nějakým herním stylem nebo něco, že bych nějak extra dobře zahrál, ale zkrátka výsledek je pěkný, potěší mě a s ohledem na to, že protože ta bitva je někdy, myslím, z května tohoto minulého roku, takže z května 22, tak a s ohledem na to, že to už se přenesli, měli možnost přejít hráči z toho ruského serveru na ten náš, tak a tím pádem se totálně rozpadl veškerý matchmaking, tak je úplně v celku jedno, jestli to je bot matchmaking nebo není, protože zkrátka to ztratilo docela smysl minimálně do té doby, než VGčko aspoň tvrdilo, že ten matchmaking zase trošičku upravilo. Mně se to teda moc nezdá, ale budiš. Pojďme na to, asi úplně zbytečnou to mluvit. Jsou to klasicky doly, máme jedno metko, oni mají taky jedno metko, tady vidíte objekta, jak se jde někam skovat, heviny všechny pěkně jedou tamhle do města, tak jsem si říkal, no to asi teda nic moc, bitva. Tady je to ještě v době, když Shitbarna měla 3 náboje, tak já zase jsem najel a říkal jsem si, jak uvidíme. M60 tam najela, což je samozřejmě jakoby asi dobře, protože trošičku víme, kde jsou, ale tam je vždycky to riziko, že něco schytá, taky schytala ránu, že ne úplně moc. Mezitím se i nepřátelský heviny objevily ve městě. Tady jsem se evidentně rozhodoval, jestli někam nesjedu, ne, tak tady jsem si vystřelil. Zůstal jsem tady, asi jsem dobře udělal. Jednu ránu jsem tu sice dostal, ale víceméně celý klip jsem dal a výměna za jednu ránu asi není úplně špatná. Kdyby takhle výměna šla do konce bitvy, tak na mý jápka bych měl 5-6 tisíc třeba. Tak já už mám nabito druhý klip a čekám. Tak tady už jsem se trefil. Tady jestli se mi tam znovu objevilo, tak je to srovnané 1-1. Sice jsem zasvítil, ale jsem skovaný, takže nic se neděje. M60 už nám tam dávno na tom kopci chcípla. A já koukám a vidím, že mi tam ta E50 vjela. A to není úplně příjemná situace. My máme ve městě 4 tanky, ale ta E50 by byla schopná tam něco dělat a koukám, že se jí ani moc nechce jezdit dopředu, takže tím pádem já si pro ní jdu. Jo, je to 1-3 a to není úplně příjemná situace. Ta E75 naše, tady ta se motá tady pod tím kopcem. Tak, tady na mě zkusil Hčko, tomu moc nevyšlo a já si pro ně jedu, ano, object bot, ano. Takže pro mě to nebyla úplně špatná výměna, ale hlavně jsme získali tady ten kopec nahoře. Tam je někde vzadu Trotina, je to 3-3.
Ale ta S75 je na 9. týru, tahle máme druhou hevinu na 9. týru a úplně zbytečný objekt. Ten byl opravdu marný, takže jsem si říkal, kam pojedu, ale mně se nechtělo tam doprava. Tam by mě mohli nastřílet z jejich základny, já se neskovám a nevím, jestli by mi to stálo za tu výměnu. Takže tady jsem teďko si hledal nějakou pozici, nechtěl jsem blokovat, tady jsem trošku už musel, abych stihnul vystřelit. Tak, jedna rána, druhá rána. Tady je hlavně divn. Tak, zatím vedeme 4-3, ale to je hned srovnan. Konečně objekt chcípnul, zbytečnej. A já si říkám, dobrý, no, tak se zase podíváme zpátky. Mně se tam zkrátka nechce jezdit někam, kde můžou po mně střílet 3 tanky. A vidím, že tady jak tygr, ani vůbec nevím, jak se tam dostal. Ten tam musel být někde v tom městě skovaný. Takže je tady a jde tady po něm ta S75. Tady, já jsem spadnout nechtěl, jo, ale už jsem tam nějak spadnul, buď jsem možná chtěl projet za ním nebo něco. Vidíte, že jim to moc nejde tady po sobě střílet. Tady si myslím, že téměř stihnu nabít další klip. Kluci se nemůžou nějak trefit, ale nakonec se tady trefil. Jenže já jsem tady ve velmi špatné situaci, protože nahoru nemůžu, dolů taky ne. A teď nevím, co mám dělat. Naštěstí ta S75, na rozdíl od jednoho E-killa v jiném klipu, který možná taky uvidíte, kde jsem byl taky zablokovaný a celou dobu stál vedle mě a koukal na mě, tak ta E75 mi pomohla. Jo, nějak ty vyřešila, já jsem nakonec tady spadnul, já to trošku posunu. Jo, paráda, díky kamaráde. Tak, dostal jsem se z toho, takže já mám nastříleno 5900 a bitva ještě nekončí. Tak, máme tady co? Máme tady Superžovo S75. Ta to srovnala teďko, jenže to já už si jenom teďko dostřílím. A já furt mám ještě hodně hápek. Tam přede mnou je 1800. Mňam. Ale musím být trošku opatrný, protože přeci jenom za stolik těch hápek nemám. A je tady se mnou S75. Takže já jsem na 2 rány. A ta S75 není moc dobrý hráč. Ten tortoise, kdyby věl na mě, zabil by mě, tak by to byl schopen klidně vyhrát. Takhle. Jo, vystřelil po mně, netrefil se, super. A teďko už si můžu dovolit i třeba tradenout, ale vyžral jsem si to zkrátka celýho tortoise. Nakonec výsledek. Pěkný. 8079, 3 kily, 1735 základních. Base expo, tak S75 jsem pochválil samozřejmě, protože zkrátka opravdu mi pomohl, takže zkrátka bitvička docela dobrá, medaile tam nějaký byly, že jo, myslím, no tady je medailí jak na to, jak na, nevím jak to říct slušně, zkrátka když nasypete vrabcům v zimě a můžem si podívat i na nějakou statistiku, 19krát jsem vystřelil, 19krát jsem se trefil, to je za mě úplně neskutečný, protože já jsem naprostej třevák, jsem zjistil, opravdu jsem třevák na střelbu. Takže i díky tomu, že se mi podařilo střílet a všechny rány probíjet, jsem si tak pěkně nastřílel. Takže výsledek je zkrátka takovejto. 8079, 1735 base expo, za mě paráda. A jestli se vám video líbilo, dejte like a můžeme se potkat zase u nějakého
jinýho replay. No, jak jsem říkal, nebylo to žádný extra výkon, ale myslím si, že tam byly dvě dobrý rozhodnutí, minimálně to první, že jsem tam nejel do toho města, jsem si chvilku počkal, to druhý, že jsem si dojel pro tu S75, protože E50 na tom kopci, protože ta by tam mohla dělat skutečně neplechu. A třetí rozhodnutí, které nebylo moje, to bylo hráče v S75, který mi pomohl, když jsem se tam zablokoval na tom Jak Tigrovi z nepřátelského týmu. Takže za mě je to všechno, mějte se krásně a zase u nějakého jiného videa. Ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky.